Kluci, holky, milí páni učitelé, milé paní učitelky, dovolte mi, abych jménem pořadatele města Berouna ve spolupráci s policií České republiky, abych vás přivítal na dalším ročníku Dne bezpečí. Hned na začátku, než vám představím, co se na vás dneska chystá a co vás dneska nemine, bych vám rád představil ty, bez jejich pomoci by se dnešní akce vůbec nedala zorganizovat a uskutečnit. Jako první zástupce města, pan místostarosta Ivan Kůz. Člověk, kterému jsme v podstatě asi nejvíc vděční za většinu dnešních atrakcí, pan plukovník Josef Budil. Za zástupce hasičského záchranného sboru dneska přijal naše pozvání plukovník magistr Milan Novák. Kdy bude zadržen nebezpečí pachatel? Vyproštění z auta. Přednes, jak zhruba vypadá zásah dopravní nehody. Posádku tvoří tři muži. Jsou helmě, který právě zastavují toho vozidla. Taky zdravotnický záprava. Zdravotnický záprava, že je to zásahu poznáte právě sloupku, aby se to vozidlo nezlomilo, nebo nějakým způsobem neuzní z něho ještě dál toho člověka, který je vevnitř. Nikdy. Týká se tu dětí, týká se tu... Zdravotnický batoh. Je to batoh s vyškodným vybavením toho zdravotnického záchranáře. To jsou podplazy, oxyterapie, další věci. Provádí.
se dopravní nehody, kdy musí být nasazeno několik těchto hydraulických vypuštěvacích soudů. Vybavení vozidla ještě potřeštěno bez toho. Ukázka práce pořičního oddělení Slapy. Pojišťovna ministerstva vnitra nabízí také množství komerčních pojištění. Tady můžete zakoupit reklamní předměty a výtěžek z prodeje jde na podporu výcviku asistenčních psů. Jsou to různé dozičky s lékama.
těžší předměty jsou potom z porcelánu, popřípadě ze skla, to může být spousta kusů nádobí, které podávají pejsci v kuchyni. A nejtěžší jsou potom...